Čau. Dlouho jsme se neviděli. Často se mě lidi ptají, jestli pořád ještě maluju. Je to trošku komplikovanější, než se zdá, protože maluju, ale zároveň se soustředím na něco úplně jiného, a to je stavbu mého vlastního studia. A teď se v něm nacházíme. Tady budou obrazy uskladněný, tady uprostřed je fůra místa na malování. Tady budou ty největší. Asi to tak úplně nevypadá, ale tahle ta místnost je opravdu hodně velká a bez problémů se mi sem vleze obrovský stůl, kde budu moct malovat ty největší obrazy. Už se na to těším. Pochopitelně mi to ještě dobrý rok zabere, než to tady bude hotový, ale bude to stát za to. Tak zatím čau.